Tak díky za krásný úvod jak domácímu mužáckému sboru z Lanžota, tak krásnému duetu sester Bartošových. Tak a teď už tady na pódiu vítám mužský sbor Šatavan Žabčice. Vedoucím mužského sboru Šatavan Žabčice je pan Ladislav Matka a já ho prosím, jestli může přijít za mnou tady mikrofonu. Tak, já bych se vás chtěla zeptat, od kdy spolu vlastně zpíváte? Tak náš sbor začal zpívat v roce 2006, čili zpíváme už 15 let. Za tu dobu jsme naspívali jedno CDčko, teď jsme se před pandemií začali chystat druhé, bohužel to nevyšlo, třeba to bude dál. No a za tu dobu, příští týden, na Předhodové nebo Hodové, na Hodové zpívání, budeme mít 250. vystoupení. Takže asi tak. To je už krásné, opravdu zakulacené číslo. My tady máme zatím 20 let města, vy máte 250. vystoupení, tak se nám to krásně točí všechno kolem té dvojky. Já bych vás ještě chtěla poprosit, vy jste s ním přijeli vlastně z největší dálky k nám do Lanžota na Hudy, tak já bych vás poprosila, abyste vlastně nám všechno přiblížil, odkud pocházíte a jaké písničky vlastně zpíváte. Tak jsme ze Žabčic a otec Žabčice leží na trati Brno Břeclav, kde jste všichni víte. Jsme bohatá obec, máme tam všechno. Chtěli bezničkový hotel, chybí nám na to a letiště. A zpíváme písničky Halácké Slovácko i podruží Halácké Slovácko, protože máme řeku Slavko asi 3 km za dědinou, takže to hustopecko je nám vyšší. Ale zase po železnici do nejbližší od Žabčické obce, hlavně není zase tak daleko, aby se tam nějaká ta písnička nedonesla, takže i pod Žabčickou písničku si rádi zaspíváme. Tak já vám děkuju, my vám držíme palce, aby se vám i co nejdříve podařilo toto, co vaše druhé CDčko, a vy ještě jdete doplnit. Já to jdu doplnit ještě, protože jsme slyšeli od vás, že se souborem zpívá pan starosta, a úplně jsme se cítili upozaděni, protože my v našem souboru máme taky starosty a ještě navíc složil jednu z písniček, kterou budeme zpívat. Přesně tak, takže já poprosím za příklad. Protože pan Zdeněk Pospíšil, starosta, složil písničku Ta úzovská dědinečka, kterou dnes slyšíte. Já ještě poprosím pana starostu, aby taky trošku přivítal a Já vás zavítám teda, slyšená ve vaše dině, protože vás budu mít tam všichni dní. Ježišmarja, ve městě. Ale za dědí nevozíte dobře, takže je to spektrum teda. Tak já vám přeji, co vám vydaří hodně a hlavně, jak se všichni zdraví. Takže dnes tady uslyšíme písničky od mužského sboru Šatavan Žabčice. Zahrajme hudečku, co ten ptáček Jarabáček, už je zmiňovanou písničku Ta unkovská dědinečka a nepůjdeme na hudy do Vrbické hospody. Můžete dojít do Lanžické hospody, chlapi. Tak hezkou zábavu. No!
Pro